Velký sál kulturního domu v Uherském Brodě zaplnili návštěvníci Akademie studentů gymnázia Jana Amose Komenského. Stalo se již tradicí, že v povánočním čase si žáci připravují program, který představí nejen rodičům, ale také přátelům či bývalým učitelům. Program je připravený hlavně našimi maturanty, ale vystupují tam i studenti, kteří předvádějí hru na klavír. Můžete slyšet francouzský chanson Rigoletto od Verdiho v podání primánů, břišní tance a si myslím spoustu dalších kulturních vystoupení. Kromě folklorního souboru Jakub vystoupil také pěvecký soubor Kampána. Tanečník Tomáš Durďák, Jana Ješková či Linda Karlíková se zpěvem a hrou na kytaru. Příprava vystoupení probíhala pod dohledem Lenky Hartlové a Lenky Uhrové. Závěr akademie patřil scénkám letošních maturantů. Příznivci školy se již nyní mohou těšit na další připravovanou akci. Já bych chtěl všem připomenout magické datum 22.2., kdy naše gymnázium bude pořádat reprezentační ples gymnázia. Ten se také uskuteční v prostorách Domu kultury. Nebude chybět skvělá hudba, vystoupení studentů a tombola.